Tak, zdravím lidi, dneska jsem teda přemýšlel, co budeme dělat. Tady poslední dobou točím jenom arenu, což ostatně tam mě baví. Ale mohli bychom se dneska kouknout na tu jedničku, já už jsem tam teda byl. Asi je zbytečné, abych to s váma celé projížděl, ale odevzal jsem ten úkol s tou nějakou... O, tady je Teganovka. Teganovka lepší. Co to tady má? Zlo zgenerovaná schopnosti. No, tam každopádně nemůžu. Takže půjdeme na tu normál obtížnost. No a teď jsem zapomněl, co jsem chtěl. Sice to projíždět, jo, jednou jsem tady už byl. Naposledy jsem tady vlastně pokropil ty vody nějakou tou živou vodou, nebo co to bylo. Takže dneska jsem tu zas. Tak, a my půjdeme... tak asi zatím nikam, bo zatím to vypadá tak, že tady chcípnu. Ty jo, nějakého poženete. Tady toho zmetka potřebujeme zabít. Tak, tady je trulička nějaká fialová a ještě tady máme tady toho šášu. To je tady pro mě zatím největší zlo. Každopádně čekal jsem moje zkušenosti první s tímhletím. No, musím říct, že jsem to čekal, že to bude teda těžší. Protože si pamatuju ještě, jak jsem to dělal vlastně s tím, ty staré kvečka s tím trpajzlíkem, jaké to bylo, jaká to byla pakárna, to si člověk bez skupiny neškrtl. Taky jsem si teda vzpomněl na to, jak... tak já si ale zruším ten vír. Vzpomněl jsem si teda na to, jak s tím trpaslíkem jsem tam tehda chodíval a... Použil jsem, když jsem měl teda to premko z toho bonusového kódu, použil jsem takovou tu schopnost s těma bombama. Dneska ta schopnost je úplně useless a hlavně už je jenom na arénu. To dávala tehda bomby jak prase. A dneska bych řekl, že co se týče těch schopností, nejlíp je na tom VAR. Ostatně, když to porovnáte s tím, co měl kdysi, tak to bylo strašné. To byl takový malý výbuch. Asi jak tohle. Teďkom je to opoznání fakt mega dobré. Tak ten má blesky, co tady ten šašek? Blesky mi moc teda nerajcujou, ale když ho zlikujem tady, tak to bude pohoda. No, tak to byly tak staré časy. Teďkom to má fakt podle mě nejhorší asi ten trpož, no. Já vás s tím tady nechci zale zdržovat, no. Tak ještě tohle. Pak natočím hned arénu, protože dvě videa ten můj komp unese. Teda to druhé stěží, ale unese. Už to zabal, kámo. Nemá to cenu. Plamenopěsťák. A hlavně tady se nám počítají prakticky všechny zabité monstra, jo. V tom předchozím kvečku to bylo o něčem jiném, protože tam jsem vlastně počítal jen ty fragy, no. Tak, ale každopádně líbí se mi celkem tohleto. Že ještě vyřím tady tyhle, ať jich tam nemám pak hodně, i když oni jsou v tom kruhu už. No, tak to zkusím nějak tady z dálky se smáhnout. Protože jak se znám, tyjo, tak vždycky, když začnu nahrávat, tak se stane nějaký fail. Ať už chcípnu nebo něco jinače, jo. No
Tak, ty se tady uklidni, kámo. Tady žádné uživovačky nebudou. Tak ještě tady to... Je, tam jich jak... Tak nakakaných, to se mi nelíbí. No nic, tak to vemem už rovnou, to je jedno. A nebo ne? Jo, tady je fakt... Proč jich je tady tolik, to nechápu. Tady pak jenom obtěžujou. Tak. Je, už jsem v tom kruhu, no tak nic, tak už tady zůstanem. Tak už tady, Tak já jsem šel minule tady, a tady jsem takhle si trošku zakempil. No tak to je to, co mi se mi líbí, trošku mi to připomíná tu old school dobrou arénu. Jak byla v tom, jednom z těch dragánských eventů. Ty vole, dobře tu dostávám bombičky. Ještě se tu někde spawnuje miniboss. Ty, já tu chcípnu, rychle pryč. No, hýbej se, ne. Já jsem mám FPSek, do říti. Málo FPS jsem měl. Tak, a jdem repete. Ne, ještě ne? Jak to, že to nejdu? Stoupil si do kruhu rituálu, OK. Tak, ale ukempím to tady asi. To jo, akorát, že to... Jakože je tak rychle uživujou, to se mi na tom nelíbí. Nějaký prsten, vidím unik. Tyjo, teď tu nesmím chcípnout. Takže musím na sebe dát pozor. Nejradši bych si vzal esenci, ale... Já myslím, že to zvládneme i bez esence. Rychle. Wow, tady je. Nebo ne. Ne. To jsou zmetci. Co to je za unik? Jaký prsten ochránce nebo čosik? Je, mi to hodilo až tady, k sakru. No nic, ale tak počkat, já se teda... O to nechci přijít, a vzhledem k tomu, že nahrávám, tak to jede tak, jak to jede. Linulost je špatná, počkej, kde tady mám nějakou tu esenci, tady použijeme aspoň modrou. A tohle si přehodíme za tohle, to bude takhle lepší, tak jdem na to. Repete. Rychle, než se mi tam spawnuje ten unik. Nechte mi parchanti. Kde je ten kruh? Tam akorát mi ty zasrané tady ti parchanti, nefertitky mi tady serou. Nebo to není unik? Tak, musíme to tady trošku rozběhat. Wow. Sakru, kdekoliv já skočím, tak tam je buď miliarda nefertitek, nebo miliarda skeletonů, tak já nevím, co s tím. Bude tady muset všechny ty parchanty zmasakrovat. Počkej, já mám tu, že? Modrou, takže by to s tím neměl být problém, takže já tu zase dělám tyho z Weblouda tu dělám slona. Parchanti jedni tahněte dopryč. Tak, dejte pokoj. Tak, teď ještě tady ty lukaře. Je, ale to není unik, to je jenom... To je nějaké Lego debilní.
Ne, to je Lego. A já myslím, že to je unik. Škoda, no. Tak, já zkusím každopádně pošetřit na Grimaga. Takže už to vem bez hezky. Ještě přehodíme tohle. Škoda, no. Škoda. Já zbytečně jsem se tady uživil. Nevadí, kouknem se aspoň na to Lego, třeba to bude stát za to. Šutrák, stříbro, šit. Tak, takhle nějak to tady vypadá. Respektive nevypadá, když to jakože jedu bez toho, aniž bych tady cokoliv. Čekaj, kde to jsem? Tady jsem a tady někde tak, nebo to je na vrchu, myslím, tak možná. Tak, jdem pomaličku nahoru zas. Tak, ale tohle se mi líbí ten kruh, no ale teďkom, jak říkám, vždycky jak začnu nahrávat, tak to stojí za to pak. Tak a tady na vrchu, tady ještě ne, ale ještě o kousek dál, tak tam je takový mikroboss, kde se tady berou ti sociálové, tyjo. Zase bude celé video jenom o kvečku. Tady to šmejda musím odrovnat. Pěkně na stranu, to dostaneš férovku, tyjo. Ten by mi tady totiž mohl vadit. Oh. Ty, já dostávám tu dobré bomby. Ježiš, ještě jsem vylákal nějaké smrady z vrchu. A vidíte, proto tu mám ten oblouk. Tak ještě trochu a půjdeš prdět trochu. To ještě mi zamrazil, šmejd jeden. O, co mi to padlo? O, surový ametist. Tak, pozbíráme tady ten bordílek. Tak, máš to za sebou, kámo. Tak, a tady to bude trošku náročnější. Tady bude totiž velký hotentot Paul Shatterhand. Tak, to je on. To je Razgul. Ale nebude problém. Znesvětitel. A když si vzpomenu tehda na Madoka z toho... toho kdysi, ktyjo, z těch květček, tak to tenhle je pohoda. Ale jako bomby mi trošku dávají, no. Pravda, pravda. Ale zase to není služ, jak vidíte, žádný hardcore. No, každopádně, pak vám ukážu, ono to má ještě jakoby dvě části, tohleto koječko, sice věřím, že někteří byli už v každé. Ale
toho, počkej, to je Grimak na konci, že jo, tak toho Šaška vám ukážu jen tak s prostříhama, protože s ním se budu kašlat asi trošku delší dobu. Aspoň včera to tomu tak bylo, ale ustál jsem, to bylo hlavní pro mě. Ani jenom jsem to nechcípl teda. A tak zase se na ničemu diví, když to je normál, že jo. Tak. Tohle dejte sem, šuldové, a to je ten portál. I když nevšiml jsem si, jestli náhodou nebyl už otevřený, jak jsme sem přišli. To jsem si fakt nevšiml. Jo. Tak, tady máme teda nějakou tu pevnost spojenectví. Tady se bude vždycky objevovat ten Grimagouš. Au, au, au. Ale musím říct, že tady to je jakože easy. Sem tam se teda ubyhnu. Tak, kostivci tady někde jsou, ty taky zničíme. On tu třikrát, myslím, bude a na konci tam je nějaký ten showman, nějaký rytíř. Nevím. Jo, tak to jsem přesně chtěl, ať mě trefí. Tak, jeden je v čoudu. Jo, on se přesunul tady, tak počkej. Já si zatím ty debilní kostlivce odlákám tady. Ne, ti lučišníci prostě tam museli zůstat, co? No nic, tak jdeme za ním, no. Se starým Grimagoušem, šup. Jej, tu ještě nějaká tahleta zrůda, Tyhle ty kuličky jsou nebezpečné, protože já tady momentálně nemám nastavené nic, jakoby... Že to řeknu blbě, na bloky, protože když mi to stunne, tak jsem v čoudu. Tak já si zabiju první tady toho šmejda. Protože ten mě furt tady bude, tyjo, no. Jak mě chytne, tak jsem v dupě. Tak slušně říkajíc. Šup. No nic, nebo zabijeme Grimagouše. Tak ten už je pryč. Jako být tu kterýkoliv jiný, tak bych to možná v pohodě rozchodil, ale... Tady ten je fakt nepříjemný. Hni se, bo mi nalumuje zbroj a ještě mi dává stuny. Parchan jeden. Ale zase, jak se koukáte na životy, tak... No, takhle bych je už mohl oba dva to zabít. Tak naspamujeme si trošku do zásoby tady tohodle. A ono to půjde. Tak, ten nám utek, zůstal nám tady jenom ten šmejd. Šup. Rest in peace. Tak, kde nám utekl Grimagouš? Podle stop bych ho hádal asi dolů. Nebo tam už bude ten rytíř, myslím. Tak, počkej, tak se koukneme. Tady stopy. Tady něco je. Tady je akorát nějaký showman. Jo, on tu možná už ani nebude, ten Grimagouš. Aha, tak je. Tak jo, tak tady zničíme tady ty showmany, ať mě pak neotravou dál. Tak, fragment. Tady mi trošku upgradeu FPSka. To jste si ostatně vyvšimli, že jo? No a jak vidíte, tady má člověk zabít těch 13 zrůd a jako není v tom problém. Akorát tady ti smradí malí jsou strašně otravní, protože se zabijí strašně dlouho.
Tak už zdechni. Běž. Tak, všechno máme. Takže Grimák už se přesunul tam. Ale tam už je někde ten debilní rytíř, nebo co? Tak jestli tam budou oba dva, tak jako to není dobré. Ten rytíř byl jakože v rámci možností celkem taky silný. No, uvidíme každopádně. Tady si aspoň nazbírám HPčka z kostlivců. Takže nebude problém ho tady snad zabít. Jo, ale trošku se mi to tady trhá, nevím proč. No, tak pojď dolů, chlapče chlupatý. Ještě mě sejme, tyjo, šůda. No každopádně, když se to bude trhat moc, tak to uděláme jednoduše, já to prostě vypnu. A pak vám zase ukážu, jak jsem postoupil. Bo tady to je, vidíte to? To je nějaké tady, nějaké začarované místo. To tady trhá jak prase. Jo. Tak, ten už je v čouru. Grimák uprchl, teď tady je dole ten rytíř. Toho rytíře... Tady to mám. To je nějaký poraz Razgula. Ne, to byl ten uvnitř. Poraz rytíře. Co to je kráva v těch sluchatkách? Prclyším. To bude asi dělat podle mě tady ten bordel okolo. Že to tak hapruje ty FPSka. Jo, na tohle jsem úplně zapomněl, ale kurva. Já šopa s tím. Jo, pak tady dělá takový bordel. Ty vole, mě se... Já to tady rozsekám. Dobrá, já se oživím, zabiju ho a pak se ozvu. To se nedá. Tak, Razgulovec se už blíží ke konci. No, je dole. Parchant jeden. Tak, co z něho padlo? Ještě si tady zabouchej. 9 fragmentů a teď už nás čeká jenom poslední věc a to... A to ten šaše, jo, na ten prsten se chtěl podívat, co to dává. Zranění 46, hodnota všech hodností, takže dobrý bullshit. Tak, už nás čeká jenom samotný Grimagouš. Takže já tady mám modrou. A ještě bych si možná mohl použít tuhle tu fialovou. Jo, jinak jsem udělal svoji první denní výzvu. Kde to je? Tady to není. Tady to je. Moje první denní výzva. Tak, ještě jsem se chtěl podívat na schopnosti, jak to tady vypadá. To by šlo. Vyšlo celkem za to. Ale něco mi tady přebývá, nebo respektive něco mi tady hapruje. To bude asi tohleto. A nevím, jestli to Grimagar deochrominovou nejde. A stejně to asi potřeba nebudu, tak to uděláme takhle. Tak, a jdem inside. A jestli to budu, jak říkám, chvilku ho načnu. Musím tam poletovat a jak se mi to začne sekat, tak to vypínám a kašlu na to. Tak, jsem ve vestibulu. Teď tady při fičí. Kde je? Tady je ten čáša. Kouzla má teda ohnivé.
ve stručnosti se snažím vždycky, aby mi moc teda netrefil. Jo, s tou fialkou to půjde, sice ji nemám moc, ale něco tady zmáknem. Bye. No, ani se to moc nesyká, to jenom u toho šmejda se to tam sekalo. Ale by... nerad bych to zakříkl. Tu máš. Ale jsem natáhl brčko. Tak, tu máš. Hop. Tak, teď se za... jo, teď hážu ty svoje kuličky. Hlavně... třeba dávat pozor... jo, to je ten elementál, to musím zabít. Protože když ho nezabiju, tak on ho tady bude oživovat. To šaška jedno velkého. No! O, mám tam i HP kuličku, tak to je dobré. Pryč! To víš, jo, Grimagouši starý. Ty starý teplouší. No, takže takhle ho tady budu klovat. Asi další půl hodinu. Ne, to si dělám prdel. Ale nějakou dobu ještě... nějakou dobu ještě rozhodně, jo. Tyjo, tak teď jsem měl dobrý lag. Jako lag, jakože štěstí. Šup. Tak teď jsem taky nezachápal. No, mohli byste zase použít chvilku tohle. O, dobré pecičky dává, muzíček. Dobré, čau zase. Já vím, že bych si chtěl hrát ještě víc, ale... sorry, na to tu zase tak moc nejsem. Tu jsem proto, abych tě tady přišpendlil k podlaze. Pryč. Nesmím to moc přehánět. Protože on je pak agresivní. Všechno si taky nenechá líbit, že jo. Tak, už má půlku života. Má 250 desky, no, to není moc special, ale... jo, dobré, to jsem mu teď zabil hned, tak se to dělá, tu máš ty parchanty jeden. Tak, zupa. Tak čau, kámo. Tak esence dochází, tak já myslím, no nebo až si ještě nechám. Pozor. Co to bylo? To není dobré. Dobré, já to radši vypnu a až bude drop, tak se zase ozvu. Tak jo, zatím. Myslím, že je čas pustit nahrávání, protože Mr. Grimago už to má za sebou. Tak, padají z něho takové věci, o, sekerka, to by se mohla hodit. Sekerka by se mohla hodit, tak. Máme plný inventorář. Takže to šoupneme tady třeba zatím. Tohle taky. Jo, ještě tady ten zbytek, OK. A tady z toho nám padnou fragy. 70 fragů. Takže tohle by byl mejdan teda s Grimagem. Jak vidíte, žádné zraní uzbraně, hodnota kritických, mečík, to je obouruč, hlavní ruka, OK. A kouknem se, co nám padlo tady zase kerku. Zranění uzbraně 41, hodnota kritických, to nevypadá,
To nevypadá k zahození ta sekerečka. S tím by něco možná šlo udělat. Kde mám tu svoji? To by nemuselo být vůbec k zahození. 1689 kritických. No nic, půjdem tady ten bordel prodat. Takže tohle je teda kvědička, takže toho Grima Gouši už mám teda po druhé zabitého, OK. Pak se mi otevře Q2 asi nejspíš. Ale jak říkám, nechodím tam, jen tam prostě jsem tam, když se nudím, nebo respektive, když se nudím, tak tam zaskočím. Takže se koukneme ke kováři. Vyhodíme přebytečný Aušus. Ten taky o ničem, rukavičky, o 13.22. No, ty mám lepší. Tak tohle. Tohle taky. S-ku máme do arény. Šup, přehodíme. Tohle tam doplníme. Tak, tohle uklidíme, tohle přehodíme semhle. A jdem to teda porovnat, takže mám tohle. Tak. Když tam ještě doplním šutráčky, tak by to šlo, akorát rychlost útoku tam bude malá. A kolik to je? Ta kritika půjde dost nahoru. Akorát ta rychlost útoku, ukáž, kde mám ty. Kojelník tady. Vyhodíme dva rubouše. Jak to teď vyjde? Kurňa, jak to teď vyjde? No, teď to jde úplně stejně. To bude víc určitě. Když je tam šopnu to. Teď to má 144 vrchní. Stejně jako ta sekírka. Kritiku větší, akorát že tam je odolnost vůči mrazu. Nevím, do té arény si to je třeba. Tak šoupnu to tam. Tak co to hodí? 175, no, to je rozhodně lepší. 175 akorát to budu mít. No, tak v té aréně stejně tam musím jenom zbraně, tak by to moc nemuselo ani vadit. Tak to je super. Dobrá, tak to je moje asi nová hlavní zbraň. Ukaž, jak to vypadá v ruce. Sluší být. No, jde to. Jde to. Dobrá, tak to bude moje hlavní zbraň na arenu. Ale co s tím... Co s tou sekérkou? Musím jít někde šoupnout na zpátek. No, tady místo esence bych to mohl šoupnout. Kde je ta sekérka? Tady mám ještě kameny v tom, tak na to nesmím zapomenout. Trošku se to přeorganizuju a je to. Jinak tohleto torzo je teda ze Sargona, trošku jsem si to přehodil. Sice regen bodů plus 15, nothing special, ale když se podíváte oproti tomu minule, co jsem měl, tak ty staty, tam akorát není zranění, no, v tom. Takže tam mám prostě ze Sargona tuhletu blbůstku. Tak, to je každopádně všechno z tohoto videjka, takže jestli se vám líbilo, tak to je jenom dobře a uvidíme se u arény, což ostatně půjdu natočit ne teďkom, aby to bylo, když pak nebudu mít čas, abych to měl hotové a něco nahrát dopředu, takže zatím ahoj.